Víte, nebyl jsem vždy takový. Původně jsem se jmenoval Arthas a jakožto syn Terena se Menethila, jsem se měl stát následníkem trůnu. Kdyby se tedy mělo mému ubohému otci někdy něco stát. Bohužel jsem se nikdy nestal mužem, do kterého všichni dávali svoji naději, sny a víru. Jsem zrádce, který zpronevěřil svůj lid, zabil svého vlastního otce a moje vlastní království spálil na popel. Můj příběh začíná v Lordaeronu, kde jsem vyrůstal se svojí starší sestrou Kaliou a byl jsem vychován jak svým otcem, tak taktéž nejmocnějším paladinem na celém světě, Ultharem Lightbringerem. Ani jsem vlastně neznal celý jeho příběh, ale respekt jsem k němu stále choval. Konec konců, věděl jsem, že bojoval ve válce proti orkům a tam s ním slitování asi zrovna nikdo neměl. Já avšak nikdy nebojoval a nechtěl, protože popravdě jsem ani nevěděl, co to obnáší být králem. Vše se mělo ale změnit, když jsem se potkal s princem Storvindu, Varianem Vrynem. Byli jsme vlastně hodně dobří kámoši a často bychom si hráli na orky a lidi, kdy jsme proti sobě bojovali s dřevěnými meči. Nikdy nezapomenu na ten den, když mě ten meč vyletěl z ruky a zasáhl kolem procházejícího trpaslíka, Moradina Bronzebearda. Bylo mě hrozně trapně, ale to jsem ještě nevěděl, co mě čeká. Moradin se totiž rozhodl, že mě naučí, jak bojovat a se svolením mého otce jsme si měli dát do práce. Bohužel jsem nevěděl, že samotný boj bude pouze malou částí mého výcviku. Moradin mě totiž naučil spoustu věcí, třeba o světle, disciplíně a v poslední řadě i o samotném boji. Jinak, doufám, se nezapomněl na mého koně. Ano, jakožto prince měl vlastního koně z Balnerovy farmy, která chovala koně pro královskou rodinu již spousty let. Sledoval jsem dokonce, kdy se mi narodil. Tolik krve. Sám jsem jí prolil později mnohem víc. Jeho jméno bylo Invincible. Tohle jméno dostal podle královské tradice. Možná bych ale neměl zapomínat na moje největší přátelé, Falrika a Marvina, kteří se ve skutečnosti o mě starali opravdu celkem hodně dlouho. No, i když starali je hodně silné slovo, jednoduše jsem se s nimi opravdu dobře seznámil, jelikož přece je to jejich povinnost chránit jak mě, tak celou moji rodinu. Třeba si pamatuji, když jsem s nimi byl na hlídce a zrovna v ten den měli dojít síly ze Stormwindu, které hledali nový domov. Stormwind byl totiž kompletně vyplněn orky a tihle lidé se nyní neměli kde ubytovat a taktéž potřebovali pomoc od mého otce. Nevěděl jsem, co opravdu chtěli, ale snažil jsem se špehovat během téhle konverzace. Moc jsem se toho nedozvěděl, ale vždycky jsem věřil, že můj otec udělá tu správnou věc. A já si myslím, že udělal. Měl jsem se opravdu dobře, ale to nejlepší mě mělo teprve potkat. Jednoho dne jsem totiž narazil na mladou dívku s překrásnými blondětými vlasy. Byla úchvatná. Hned jsem se jí dokonce nabídl, že ji eskortuji do Dalaranu, kde studovala. I přes značně nejistý pohled Utera jsem nakonec dostal od mého otce šanci jí doprovodit. A rozhodně jsem toho nelitoval. Na cestě jsme dokonce narazili na orky i přes jejich divoký původ. Jaina k těmhle monstrům chovala soucit. Nikdy jsem to nepochopil, ale to už je asi moje vina. Všechno je to moje vina. Musel jsem to udělat. Promiň, Invincible. Promiň. Někdy si přeji, abych zemřel na jeho místě. Ale já jsem byl paladinem. Musel jsem zůstat silný. Ať už pro mého otce, nebo pro mý milovanou Jainu. Bohužel ani náš vztah nevydržel do smrti a byl jsem to já, kdo udělal ten správný krok pro oba. Ha, Keltasi, ty vzpomínky na toho parchanta. Pamatuji, jak mě přistil s Jainou v Dalaranu. Na to se jen tak nezapomíná. Ale život pokračuje a já byl nucen chránit svoji zemi. Vlastně bych pro ní položil klidně svůj život. Naštěstí se o mě staral Uther, po jehož boku jsem měl být až do úplného konce. Možná by žádný konec ani nebyl. Ty křiky mě trhaly zevnitř, požírali mě pomalu, ale jistě. Jaino.
Je mi líto, Arkasi. Na tohle se já dívat nemohu. Opustilo mě dokonce i samotné světlo. Velezradu! Ty jsi snad zešílel, Arkasi. Jsem to snad já, kdo zešílel. Tak či tak, Melgany za tohle všechno může. A já jsem se postaral o to, aby můj osud byl naplněn. Pak to musím chápat jako velezrad. Když jsem se ale vydal do Northrendu, byl jsem v šoku při pohledu na starého známého Muradina. Trpaslík mě pověděl o mocném artefaktu, který se nazývá Mrazivý smutek. Byl to překrásný meč. A byl to taky ten meč, který mě zatratil. Melganise jsem zabil a společně s ním i celou moji legii plnou dobrých přátel. Falerik, Marvin, Liuk. Nezáleží na tom. Na ničem nezáleží. Dřív nebo později všichni zemřou. Vlastně, jednou z mojich prvních obětí byl právě můj otec. Zbytek následoval. Co to děláš, můj synu? Stávám se tím... Celý Lordaeron byl proměněn v prach. Stejně jako Ulthar the Lightbringer. Ten šedivý hlupák si myslel, že mě může zastavit. Jak naivní. Konec konců se to nepodařilo ani Sylvana z Windrunner, která si myslela, že unikne vlastní smrti. Neunikla. Hraničářka doplatila na svoji odvahu. Nic by mě neokázal zastavit před oživením Kel'thuzada a vykonáním mého osudu. Ani samotný Anesterion Sunstrider, poslední pravý král Kvel'thalasu. Můj příběh ale pokračuje v Dalaranu, když jsem zabil hlavního vůdce Kirin Toru, Antonidase. Stejně jako ostatní, i tenhle padl mojí čepelí. Ner'zhul měl pro mě avšak mnohem větší plán. Plán, který by neočekával ani samotný generál Plamenné legie. Mým úkolem se bylo nyní dostat ke zbroji Lich Kinga, která se nacházela na vrcholku ledové koruny. Na mojí cestě jsem se dokonce potkal s Anubarakem, mocným nerubiánským vůdcem, který mě pomohl navigovat mrazivé pláně Northrendu. Dokonce jsem se dozvěděl, že byl taky králem, který zradil svůj lid, ale to už je trošičku komplikovanější příběh. Na naší cestě jsme dokonce narazili i na beztvářné a jejich velitele. Ta hnusná stvora neměla nejmenší šanci proti síle mrazivého smutku. Jenž co jsem avšak vystoupil na povrch, zčelil jsem opět starým známým. Do mojí cesty se totiž postavil i Illidan Stormrage a jeho psi, Lady Vash a ten ubohý Kel'thas. Jeden po druhém, nakonec všichni padli mojím mečem a má cesta byla nyní volná. Po získání téhle zbroje jsem spal. Moc dlouho jsem byl na ledovém trůnu. Konec konců, byl to můj osud, který jsem si zvolil. Než jsem pozvedl korunu dominace, slyšel jsem dokonce hlasy všech známých. Hlasy těch, které jsem zavraždil. Byla to snad moje vina? Ne, nebyla. Vše jsem to dělal pro dobro vlastního lidu. A nyní po spoustě letech na moji citadelu klepou síly světla pod vedením falešného paladina Tyriona. Už jednou byl zbaven světla za zradu. Byl jsem svědkem samotného soudu. Jen pojďte, přivítám vás s otevřenou náručí. Byl jsem tvým přítelem, Variane, a takhle se mi odděčíš? Dokonce ty. Jaina. Samotná Jaina chce moji hlavu. Miloval jsem ji, ale vypadá to, že už na tom nezáleží. Jen pojďte, mrazivý smutek hladový. Doufám, že se vám dnešní speciální epizoda líbila. Tohle byl takový menší projekt, na kterém jsem se rozhodl, že začnu pracovat, poté co jsem viděl vlastně jedno video od YouTube kanálu Freddyho videa, a kde jsem vlastně viděl, jak tady tenhle YouTuber a vlastně ještě ze spoustou dalších lidí vypráví příběh Kratose z jeho pohledu. A proto jsem si řekl, jestli by to nebylo celkem zajímavé, kdybych zkusil udělat úplně to stejné z pohledu Arthase Menethila. Samozřejmě tahle epizoda nebyla zdaleka tak detailní, vynechal jsem totiž více detailů, které byly v jeho příběhu, aby to nebylo na 20 až 30 minut. A rozhodl jsem se, že to budu naopak vyprávět co nejvíce emočně. Takže já doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Pokud jo, rozhodně ji nezapomeňte sdílet, jelikož mě dala celkem hodně práce, tak tady můžete dát like nebo dislike, záleží na tom, jestli se vám tahle epizoda líbila, napsat mi do komentářů, co si o tom myslíte, co bych mohl zlepšit a jestli byste nechtěli z tohle udělat třeba sérii, kdyby vlastně vyprávěl příběhy různých charakterů právě z jejich očí.
Tohle by bylo avšak všechno pro dnešní epizodu a já doufám, že se uvidíme opět někdy příště v budoucnu. Takže se mějte a zatím...